Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního Trading Room Plus. Mé jméno je, tak jak už asi velká většina z vás ví, mé jméno je Václav Husník. Já jsem obchodník za 15 let, věnuji se hlavně matematice, co týče grafu, dalo by se říct matematický analýze, dalo by se říct price action, ale to už asi není úplně přesné. A to díky tomu já jsem schopný jsem věnovat scalpingu, intraday, swingovým obchodování, v podstatě na jakýchkoliv trzích, který mají volatilitu, mají nějaké pohyby, které jsem schopný analyzovat. Co byste měli vědět o Purple Trading, tak je to čistý XTP model. Je pro nás velmi důležitý to, co vám vlastně dodáváme, a to je exekuce technologie. Zároveň je důležité bezpečí a regulace, to znamená, jsme v Evropské unii, v rámci EU je to velmi podstatné. A zároveň, to si myslím, že jsou důkazem právě i ty webináře, empatie a lidský přístup, ve smyslu toho, že můžete s námi, jako s účinkujícími, se spojit, probrat, poptat se a posouvat se v tom tradingu někam dopředu dál. Zároveň děláme takzvaný Purple Trading Cluby, kdy se na vás budu těšit příští týden ve středu, kde už se můžete registrovat případně na našich stránkách, se případně přihlásit. Poslal jsem vám do chatu předtím odkazy, pošlu ještě jednou. Mezitím pozdravím Pavla a pozdravím i ostatní, děkuji, že píšete. Co nás čeká a nemine, tak jsou dneska v 17.30 s Fundamenty s Petrem a Jardou Tupým. Zítra v 8.55 bude obchodovat DAX Jarda, klasický C-Trader ve čtvrtek 15.15. A pak tu máme zavírající kruh, a to je pondělí v 15.25 obchodování na Nasdaqu. A to úterý příští týden bude kolega, který, myslím, že Milan Kleban, který obchoduje velmi rád stříbro, případně komodity, takže můžete se ptát i na komodity. My se uvidíme poté následující týden, ten další, a zároveň v tom stejném týdnu ve středu pro vás budu mít jak na hedging v praxi. Odkazy na tento webinář najdete na našich stránkách v sekci webináře a můžete se už přihlásit, takže poprosím vás, vy, co tady sledujete pravidelně, určitě se přihlašte. Já se pokusím, aby to bylo co nejzajímavější, protože vlastně teorie hedgingu máme za sebou, takže bych se chtěl věnovat právě spíše nějakým číslům, chtěl bych se věnovat trhům, v grafech si to ukazovat a vysvětlovat si to přímo v grafech. A pojďme teda teďko v ten okamžik do platformy. Já mám pozitivní zprávu, kterou bychom se měli hned teda podívat z začátku. Vy, co sledujete pravidelně, případně vy, co nesledujete pravidelně, tak najdete záznamy na YouTube kanále. A máme tady situaci na tom euru, kterou my jsme otevřeli, už je to nějaký pátek zpátky, kde jsme si tady poznačili, kde chceme prodávat, nakupovat a tak dále. Měli jsme tady otevřený obchod právě ve smyslu toho hedgingu, kde jsme měli nákup a prodej. Aktuálně máme pouze nákupní nohu, vidíme, že tady máme definovaný target profit, vidíme tam i tu žlutou čáru, což je takzvaný break-even, který mi právě definuje ten robot, automatický obchodní systém, spread od kluků, od traderů ze stardealtraders.com. Můžeme tady vidět i tu žlutou, modrou čáru, nemyslím teďko tu, která míří dolů, kde jsme si popisovali, co se stane, když ten trend se nám odrazí dolů a jak budeme nakládat s tou short pozicí. Myslím tu vodorovnou modrou čáru, doufám, že ji dobře vidíte, teďko právě jsem najel na ní, kde si definujeme a ten EA robot mi zobrazuje, kde případně budu otevírat reentry pozici, to znamená, kdyby ten trh se otočil, šel zpátky, kde bych znova otevíral short, abych se znova zahedžoval. Co by to pro mě znamenalo? Aktuálně tam mám otevřenou ztrátu 621 korun čistýho plus swap minus 222 korun a dohromady jsem tam v otevřené ztrátě nějakých 843 korun, co tady vidíme. Je to z toho důvodu, ale že teď tady na tom terminálu mám pouze dnešní historii, takže mi nenačítá celou historii toho obchodu. Celkově můžeme vidět, že ten break-even, vlastně já už jsem kousek od něj, pokud by jsem teďko vypnul automatické obchodování, zdolení si odskočím na VPN-ku, a pokusím se vám to tam zobrazit. A uvidíte, jak během pár okamžiků mi to přepočítá právě ten break-even, tu žlutou čáru, kterou my máme zhruba v těchto těch místech, co jsem teď ukázal.
Tak, já zapnu automatické obchodování na VPNce. Počkáme, až tam naběhne nějaký tik. V tenhle okamžik už mi to tam ještě nepřeskočilo. Bohužel se to úplně nezobrazuje, ale já teďko označím, takže tady, zde, v těchto těch hodnotách já mám break-even, díky tomu, že jsem právě zavíral ty short pozice v nějakém zisku, zavíral jsem předchozí pozice v nějakém zisku, to znamená, nemusím čekat jenom na to, že ten trh mi dorazí na tu buy pozici a ten buy, já budu profitabilní už od této zóny. To znamená, že vlastně tenhle ten otevřená ztráta mi zůstane, budu mít například 4 nebo 300 korun nebo 400 korun, ale celkově ten pohyb se mi posune do zisku a tím pádem nebudu tam mít nějakou pozici, kterou bych zavídal třeba ve ztrátě. Ve smyslu těch párů, to znamená buy a sell pozice. Znovu opakuju hedging, případně spreadové obchodování. Zapnu automatické obchodování, podíváme se zpátky na DAX, podívám se na VPN, kde jsem to vypnul. Ano, vypnul všechno v pořádku, případně můžeme se věnovat trhu. Já mám potěšující zprávu a zároveň ale trošičku chci být opatrný, a to z jednoduchého důvodu, protože já jsem se díval do statistiky a statistika mi říká pozitivní informace, ale vždycky, když se člověk podívá do statistiky a klidně mi napište do chatu, jestli to tak máte nebo nemáte, protože já to tak mám. Když se podívám na statistiky a jsou pozitivní a mám z nich radost, tak samozřejmě zákon schválnosti říká, že se musí něco stát negativního. To znamená, dneska jsem trošičku pesimista v rámci obchodování, ale díky tomu spravedlivému obchodování, co jsem byl i párkrát v minulosti, jsem byl. Já si myslím, že si necháme to informace o té statistice, buď to do e-mailu, nebo si to necháme na ten edukativnější webinář, kde nebudeme otevírat nějaký pozice, ale budeme spíš ty pozice ukazovat. A pojďme se věnovat teďko přímo tomu tradingu. Samozřejmě ty pozitivní informace, o kterých tady mluvím, se týkají tohoto účtu, ta statistika se týká tohoto účtu a kam jsme se v podstatě dostali, nedostali. Tak, já si teďko tady kreslím SR zónu, kde můžeme vidět ten vlastně dnešní, a dál by se říct, že jsem tady mohl vzít i ten včerejší. Tady máme vlastně docela širokou zónu, včerejší nějaký low, zase low, close, open toho trhu v tom pre-marketu, vidíme, že ten trh na to tady reaguje, tady máme tu resist support, tady máme taky další kno, takže v této zóně je pro mě teď aktuálně není zajímavý obchodovat a počkáme si na to, co ten trh udělá. Máme 9.04, takže máme dost času. Případně kam by jsme se dívali, kdyby jsme chtěli nějakým způsobem ukončovat ty následující pozice, tak já bych to viděl, protože tady přece jenom na tom buy máme spoustu problémů, kde by nám ten trh mohl narazit, takže ty buy pozice budou spíš takový, buď to bude čistý průdaz, a bude to hodně rychlý v těch pozitivních informacích, které teď panovaly, anebo naopak to může se trošku vlézt, takže ty shorty by mohly být zajímavý. Pojďme se ale podívat v rychlosti ještě na M5, než to prorazí. Tady máme krásný prostor, kam ten trh může padat. Máme tady opravdu reakci zase hezkou na... Teď se to opět nepovede. Na tady to low. Krásně nám to denko na to tady vzal, ještě předtím, než se nám vlastně jakoby ta devátá hodina otevřela, takže tady máme vyznačeno, jdeme zpátky na jedničku, ať v tom dobře vidíme. Vidíme tady vlastně ten prostor, kde se dá shortovat, kde případně se uzavírá ten short. Tady máme malinkatý průraz. Uvidíme, co se nám tady teďko stane zde, v této zóně, kterou jsme si nestihli ještě nakreslit. Já tam zkusím dát rychlej short, protože by mi to mělo na tu volatilitu i vyjít. Tak vidíme, že zatím tam ten pohyb není dneska nějak velký. Od toho pre-marketu tam máme nějaký 26 bodů. Podíváme se do strategie, zda mám všechno v pořádku. 300, 150, mám to v pořádku. Tak vidíme, už nám trošku zapadává dolů. Dát, připravím se případně, abych to mohl uzavírat. Zakmitává. Teďko už v podstatě, kdyby se třeba vyrážel nahoru, tak bych mohl už otevírat open re-entry pozici a to z toho důvodu, že by mu tady mohla dojít cíl a mohl by opravdu vyrazit, což se začíná pomaličku dít.
Tak zatím to vypadá, že tenhle ten shortík první se mi tam nepovedl. Já si otevřu už reopen pozici, kterou jsem si otevřel ručně. Vidím, že tam mám teď nějaký otevřený spread. Teď mi to tam zakmitává v tom odrazu. Možná se mi ho vydržet. A to z jednoduchého důvodu, přesně jak jsem říkal, ta psychologie tam hraje roli vždycky, pozitivní zprávy, že? Ta pozitivní statistika, už tam dělám blbosti s prominutím. Tak teďko v podstatě se nechám rozhodnout po tom, co ten trh něco udělá. Jestli mi tady prorazí, jestli mi prorazí třeba tuhle se rozhodnu, tak se zbavím jedný té pozice a nechám ten trh pokračovat v tom, co mi ukáže. Zatím to teda pro mě úplně čitelný dneska nebylo. Dáme tomu čas a uvidíme, co se stane. Jasně, Tomáš píše, že se motáme kolem hlavního pivotu, souhlasím, je to vlastně i vidět tady krásně to, ten open a vlastně ta sinusoida, kterou tu máme, takže v podstatě ten trh zatím nic nedělá. Proto i ta reopen, to znamená, že jsem si zahedžoval tu pozici, že jsem nejdřív měl ten short a nejdřív, potom jsem udělal ten buy, proto se mi to vlastně i v této zóně relativně nejeví jako ten nejhorší nápad, protože jsem tady v tom range ještě stále dlouhý. A ten trh, když mi teďko vyrazí, ať směrem nahoru, nebo směrem dolů, tak já mám prostor reagovat a můžu úplně v klidu jednu z těch pozic nějakým způsobem posouvat. Zavírat. A tak dále. Tak, vidíme, že teda takhle si to můžeme nakreslit. Ten trh teďko může udělat tenhle ten prostor a případně tady od toho báje může udělat tady. Mě by zajímalo, co teďka udělat tady na té zóně opět, kde nám tady už předtím zakmitával, takže uvidíme. Jestli to bude průraz. Nebo naopak odraz. Je důležitý si potom zorientovat v případě toho scalpingu, kde máte buy pozici, kde máte short pozici, abyste viděli, že například já můžu teďko v rychlosti při tom odrazu reagovat, budu chtít zavřít ten profit na té short pozici a nechám si ten zisk vzít zpátky tím pohybem nahoru k té buy. Případně tohle to samozřejmě umí i ten robot při tom scalpingu, ale je důležité, abyste měli na pips přesně spočítanou tu volatilitu, tu matematickou analýzu toho trhu, dá se říct, co byste měli při jakýkoliv strategii, kterou použijete, znát nějaký pohyby na tom trhu. Víte, že to opakuju velmi často. Zároveň je důležitý samozřejmě vědět, že když ten robot umí, případně by to udělal za mě, zhruba mít tu představu, kde to jsou ty hodnoty, které tam nastavujete vy a na základě toho on samozřejmě definuje ty pravidla, které jste mu, nebo splňuje ty pravidla, které jste mu nadefinovali. Zatím se to teda jeví, že by se nám tady zasekl a teď by se mohl nadechnout a prorazit dolů, takže bychom se mohli zbavovat toho záporu a už vystřelit nahoru. Tady jsme to ani nestihli. Si to možná trošku přiblížím. Máme 9 hodin a 10 minut a opravdu nám to spíše stojí. Naschvál, napište mi opravdu do chatu, ty z vás, kteří děláte statistiku sami sebe, jestli nějakým způsobem to děláte pravidelně a jestli třeba nepociťujete, že poté vás ovlivňuje pozitivní a negativní ta informace z té statistiky a jestli nějakým způsobem třeba nedáváte potom následující den třeba pauzu od toho tradingu. Pro ty z vás, kteří jste dorazili pozdě, přihlásili jste pozdě, mám tady nákupní pozici v této modré zóně, mám tady short pozici v této bílé zóně a v podstatě se tomu říká hedging nebo spreadové obchodování a čeká na to, co ten trh udělá, kdy nám vyrazí z tohohle toho range, který tady vlastně máme mezi modrou a červenou zónou, kterou jsme si nakreslili ručně a počkáme si, zda ten trh vyrazí modrým směrem, anebo červeným směrem dolů a podle toho se zařídím a pozici jednu či druhou uzavřu.
Karle, zdravím i vás. Jasně, Karel má pravdu, když slouží, tak pozor na to zase, abyste, když nesloužíte, neobchodoval až příliš. I to hraje dost často roli. Tak dneska je ten trh ale opravdu bez volatility. Já se na mé naschvál podívám, jestli tam nejsou nějaké fundamenty. Kanaďan, dneska tam nic nemáme, takže budeme mít tichou domácnost. No, pojďme se za tím podívat a s ním dál. Můžeme se podívat třeba na Nasdaq. Vidíme, že i ten nám tady vytváří nějakou range silnější, že ten trh není úplně přesvědčený, kam má vyrazit. Teďko tady můžeme možná dojít k nějakému průrazu na short, což nám predikuje ten Nasdaq. A tím pádem by se nám to dělo i na tom DAXu. Tak, pokud tady uvidíme, že by nám prorazil i tenhletu support zónu, ten Nasdaq, tak za mě je to signál k tomu, aby jsme mohli zkusit zavřít tu buy pozici. Jinak v rámci statistik, co teda už můžu říct, a myslím si, že to je velmi dobrý výsledek a nevím, jestli někdo podobným stylem ve smyslu toho vysílání, ve smyslu toho pravidelnosti, ve smyslu toho, že nepodniká žádné jiné kroky v jiné časy, než prostě v tom vysílání, tak se nám povedlo během 14 webinářů, což znamená během 14 hodin, na tomto účtě udělat v tenhle okamžik necelých 10% zhodnocení. Počkáme si, co ten trh teďko rozhodne se, nerozhodne se, bude to průraz dolů. Zavřeme tu buy pozici. Tak, teď ho necháme, on se nadechne, potenciálně pak můžeme vidět po tom nádechu, jak bude rychle procházet dolů, když by nám prorazil tyhle hrany. Tenhle ten pohyb by nám potenciálně měl i stačit k tomu, aby jsme zavřeli celý ten pár v kompletním zisku, tím pádem vlastně, i když bych uzavřel nějakou otevřenou ztrátu, tak poté by to nemělo být nic zásadního, nebo respektive tam měly být dosažené zisky. Tak já teda tu buy pozici risknu a zavřu. I když si myslím, že možná je to trošičku na jednu stranu předčasné, protože tady dorážíme k té rezistenci. Tak buy jsem zavřel, vidíme teďko tady žlutou zónu, takzvaný ten break-even. Vidíme, že se mi rovnou na tom nastavil ten target profit. Já si ten target profit můžu takhle ručně posunout klidně do té rezistence dolů, do toho supportu, do prostředka, kde budu chtít nebo přemýšlet tím, jestli ten trh se mi tam pohne, jestli se mi tam ukáže. Ten buy jsem zavřel relativně předčasně, jak už říká zákon schválnosti. Vidíme i na tom Nasdaqu, že se nám od toho supportu lehce dotkl a odrazil se. Pokud by nám ten trh dorazil zpátky na tento support, na tuto rezistenci, tak za mě bych otevřel tu reopen pozici. Možná bych ho nechal ještě v prostoru té zóny, ať se pohybuje, ať se nadechne, že jsme sem vlastně to, co, jak jsem se nakreslil já tu zónu, tak mám přece vyšší. Nemám ji na tady ty malý vrcholy, mám ji trošičku výše, takže by se tam dostal, může to být nějakým způsobem naznačení, může se tam nějakým způsobem dojít k tomu, že ten trh dojde mu síla a otáčel by se zpátky a mohl by se zase vracet zpátky k tomu supportu. Ale za mě teda dneska bohužel teda volatilita skoro žádná a úplně prázdnej range. Pojďme se podívat dál. Když se podíváme na Australan, Novozélandian, EURUSD, znovu připomínám, mám tady tu otevřenou pozici, zavřela se nám ta short pozice a máme tady teď ten trend nahoru
aktuálně, tady jak mám tu červenou čáru, bych měl se dostat na break even a poté v podstatě bych mohl potenciálně ukončovat tu pozici v kompletním zisku ve smyslu toho, jak jsem zavíral předchozí pozice a na celý ten obchodní transakci po odečtení swapů a nákladů by ta pozice byla celkově v zisku. Podívám se na GBP/USD, vidíme, že tak jak euro, tak v podstatě následuje ten uptrend. Když se podíváme na S&Pčko, jsme na nějaký rezistenci, není to úplný high, je to přece jenom ale rezistence, která je velmi důležitá a může docházet aktuálně teď k nějakým korekcím. Za mě 4545 během týdne, zajímavá cena. Ta síla toho uptrendu tam samozřejmě ještě stále bude a bude tam ve smyslu třeba příštích několika dní, hodin, ve smyslu toho, že bude to překonávat takový ty malý vrcholy v rámci toho týdne, 14 týdne, co jste se ukázali nakreslit a na tom týdenním grafu samozřejmě potom už vidíme, jak se bude nějakým způsobem asi zadrhávat a naraží na ty svoje vrcholy na tom týdenním grafu. A tam bude samozřejmě zajímavé případně začít ukončovat pozice na indexech celkově, brát ten zisk, pokud jste instradenní obchodník, pokud jste swingový obchodník, minimálně asi pohnout se stoplosama do nějakých kladných čísel, v případě nějaké korekce, tak aby jste odešli bez ztráty květinky. To je samozřejmě na zvážení a je to na tom, jakou máte postavenou strategii a jaký máte nastavený money management. Pojďme se podívat na DAX, tady vidíme, že jsme na tom podobně, jsme v podstatě skoro, nebo docházíme k té horní úvrati a už tu máme vrcholy, které nám můžou nějakým způsobem trošičku komplikovat ten uptrend a může tam docházet cíla, může tam být spoustu korekcí, na kterou vlastně hrajeme i v tenhle moment. Jo, jsme v tom range, ten trh je skoro mrtvej a hrajeme na to, aby teďko se podíval o nějakých 22 bodů dolů, což samozřejmě pro ten trh není zatím, nebo není to zase nějaká velká hodnota, velká cena. Když se podíváme na zlato, vrátili jsme se na 1992, po té korekci tady můžeme předpokládat o odrazu korekce nějakých 33% zhruba tohoto uptrendu, který jsme tu měli, nabral sílu a můžeme se zkusit podívat asi pravděpodobně na vyšší hodnoty. Uvidíme, co zase se bude dít, až narazíme na cenu kolem těch 2007, 2000 nebo 2027, to kulaté číslo. Když se podíváme na stříbro, kopíruje nám to docela zajímavé to zlato. Ta volatilita tam je nižší, řekl bych, kdy na tom denním grafu můžeme tu sinusoidu možná i čitelněji vnímat a možná i zajímavěji využívat. Když se podíváme na ropu, krásná cena, měli jsme zase, jak tady máme ten spodní support nakreslený společně, 72 odraz, nadech, jdeme pomaličku směrem nahoru, za mě velmi zajímavá příležitost a velmi zajímavá chuť vrátit se do toho range, který tu máme nakreslený, případně pokud nebo napište mi klidně do chatu, kdo z vás stihl nakoupit a pokud jste využili, za mě tohleto krásně teďko range zóna, ve který se dá opravdu docela zajímavě obchodovat. Máme tady dolarový index, dle očekávání, podle zpráv, sestup dolů. Máme tady nějaký ty trendový kanály, který nám to porušil, samozřejmě tady ten uptrend. Můžeme se vracet. První asi problematika, která bude, povede se mi otevřít ten support, nepovede. Tak můžeme narážet na tady té ceně, ke který už jsme pomaličku docházíme, to znamená i na těch měnách může docházet ta chuť, ta síla toho tahu, aby jsme se podívali na ty pozitivní čísla. Tohle to je USDPI H4, neskutečný odraz, jak z učebnice, sestupný trend. Když se podíváme na ten týdenní graf, vidíme, že to jsou opravdu dvě velké svíčky. Zatím to ale v tom trendu z toho týdenního úhlu pohledu nic neznamená. Pozor ale na to, tady se něco mění, tady se mění hra. Pro riskantnějšího intradenního obchodníka může být zajímavá příležitost na buy, ale za mě důležitý zase risk management a nastavený co nejmenší stop lossy ve smyslu toho pohybu, ve smyslu toho, co ten trh jako dokáže dělat. Ta volatilita a ta analýza té volatility bude strašně důležitá, ať už ve smyslu právě týdenního grafu D1 a dalších a dalších. Máme tady Kanady na ponec,
horní úvrati, v podstatě zpátky do té rezistence, zatím nic zásadního. Máme tady EURJPY, jako na všech, nebo jako jak ten Japonec, tak i tady vidíme na tom týdenním grafu ten sestupný trend, docela zajímavý. Pojďme se podívat rychle na ten zpátky, na ten DAX. Vidím, že mi tady už problikává ten target profit. DAX M1, ještě teda, pardon, teď jsem se přeřekl, problikává mi tady ten break even, takže ještě máme cestu. Zatím se to povedlo, prorazili jsme to tady, byl tady sice nějaký pinbar směrem zpátky, ale zatím to drží, takže pojďme držet dál. I když ta otočka už by tady se mohla naznačovat, i se trošku naznačuje, takže pojďme věřit dál. Vidíme, že i ta modrá čára, kterou teď jsme měli předtím někde tady, tak se nám snižuje zpátky dolů a vlastně se mi vrací právě do tady té modré zóny. V momentě, kdy budu na tom break-evenu, bude v podstatě ta zóna plus minus re-entry na těch stejných hodnotách, jako jsme předtím udělali ten re-open. Vidíme, že ten obchod už mi svítil chviličku v ziskových číslech. Teď tam je nějaký zisk 570, ale nejsme stále na tom break-evenu. A je to z toho důvodu, že pro mě break-even není ta čistá nula, tak jak je tomu zvykem. Ale pro mě je to opravdu po součtu nákladů, po součtu těch target profitů, který já jsem chtěl. To znamená, vždycky je to pro mě ta ziskovost ve smyslu všech těch pozic, který jsem předtím naotevíral. Takže ano, trošičku si vlastně tím jakoby vzdalu to případné ukončení té pozice, ale je to důležitý ve smyslu právě těch nákladů a swapů do budoucna a tak dále, aby v té matematice to bylo. Tak doufám, že teďko se nám nedotkl toho supportu a nevyrazil nám směrem nahoru. Tak máme tam 8560 ztrátu, takže minimálně teď jsme jakoby v nějakém tom zisku. Zatím stále věřím, že to půjde dál. Vidíte, že vlastně ze skalpového obchodu na M1, když není volatilita, tak se nám z toho stal takovej, já bych už to nazval intradenní obchod, protože to trvá už několik minut a je to docela zajímavé sledovat. Důležitý krok, který my jsme předtím provedli, tak teď nám tam skočil, vidíme, že jsme znova na tom break-evenu, počkám si na tu SR zónu, jestli mi šáhne aspoň trošku dál, klidně potom už to budu zavírat za market, budu tam mít ten svůj profit i v určitý předchozí ztrátě. Tak, počkáme si do té zóny, máme přece jenom tady svíčky z toho dneška, má se kam podívat, pravděpodobně by mohli i pokračovat dál v tom sestupním trendu v rámci ty korekce a rozšiřovat tu sinusoidu, kterou vlastně nám bude vytvářet během dneška. Ale tam už bychom to nestíhali při tomto webináři. Tak, už jsme pár pipů od mého target profitu. Jsme v té zóně. Vidíme, že ten reopen už mám tady na té hodnotě, kdy jsme se dostali trošičku níže zase opět. Víme, že ten trh mi trošku konsoliduje nahoru. Může to být jenom nádech. Nemusíme ještě nějakým způsobem se uklapovat. Bude pro nás důležitý asi tady ten middle point sledovat poté. Takže teď jsem mohl nadechnout a teďko opravdu může dojít nějakým průrazu směrem dolů ve smyslu nějakého prudšího pohybu. Kdy teď jsme měli za sebou několika minutový tlak dolů. Musíme se nadechnout a případně ten trend by mohl pokračovat dál, pokud jsem právě definoval správně ten trend. Aktuálně moje ztráta je nějakých 2000 korun, ale i s tou předchozí ztrátou. Jo, pozor na to. Protože teď mám otevřený zisk. Pojďme se vrátit tím analýzám. Dolarový index jsme projeli, USDP jsme projeli, Kanaděn a Japonec jsme projeli, tak EURJPY jsme právě říkali, Eurokanaděn, krásně, tady máme před sebou vrcholy, který nám to aktuálně běží, bude zajímavý sledovat tuto zónu, co se nám tady stane. A já bych ji zkusil nakreslit takto, aby vzal ty hrany v podstatě, můžeme sledovat, že tady by mohlo dojít opravdu k nějakému zajímavému odrazu.
k nějaké korekci. Byl by to vlastně druhý odraz na týdenním grafu, takže velmi riskantnější. Na druhou stranu ale, přece už jsme tady měli tu sinusoidu nějaký odraz z toho supportu, takže by to přece jenom mohlo být zajímavé spíš pro ty intradenní obchodníky směrem na korekci a pro swingový obchodníky, který už tady někdo nakupovali, tak samozřejmě odcházet. Austrál, Novozélandián, aktuálně stále jsme v krásném range, teď jsme uprostřed, dalo by se nakupovat i prodávat. Tak, Austrál, Novozélandián na H4, vidíme, že jsme na něj silných číslech, na důležitých číslech. Tak, pojďme se podívat na Teslu, na H4. Dostali jsme se na nějaký high 246, aktuálně 235. Spíše se nám ten tak nebo ten tak nahoru brzdí. Uvidíme, co nám to přinese do budoucna. Euro.cz range. Ještě nás oddálíme, dáme V1. Držíme se v této zóně. Relativně zajímavý. Euro.cz i to jsme viděli. Kanada a Švýcarsko, jestli se nepletu, tak jsme se o tom i naposledy bavili, že tady bude hodně zajímavý sledovat případně odraz zpátky od orange a jaké překvapení trh nám proráží. Pozor na to, tohle to může být svým způsobem jenom, jak já rád říkám, fake knot na denním grafu. Když se podíváme na týdenní graf, ten support tam platí. Je to přece už, možná by se to dalo identifikovat jako průraz, takže pozor na to, co nám ten trh tady přinese, případně když jsme se bavili o tom, že byste to tady dole nakupovalo, stejně byste tam měli mít nějakým způsobem opravdu velmi malý stoplosy, takže asi už venku, ale bude velmi zajímavý sledovat zase tenhle ten trh, za mě zvednout prstíček a opravdu sledovat jak fundamenty kolem toho, tak samozřejmě, co se děje celkově na těchto trzích. Tak pojďme zpátky na vaše dotazy. Karel píše, že by potřeba vyšel euro dolů. Za mě, Karle, chápu, že už byste to potřeboval, ale načasování ještě asi je brzké na takové hodnocení. Tak, tady mezi tím měli jsme půjdu z toho middle pointu, což už jsme mohli reagovat, mohli jsme si otevřít tu buy pozici tlačítkem open reentry a vzít si ten attack směrem nahoru. Zatím nám to koriguje, uvidíme, co nám to teď udělá, jestli nám to náhodou nemění trochu směr. Měli jsme tady ten target vzít. Měli. Ten range nás dneska stojí spoustu času a potenciálně nějakých zajímavých situací. Tak, narážíme opět na ten vrchol. Já tady mám případně už ale tu možnost toho reentry, takže by se mi to otevřelo. Kdyby ten trh teďko chtěl vyrážet směrem nahoru, poté v podstatě, co se mi otevře ten reentry pozice, ta buy pozice, mohl bych zavřít ten short a spekulovat samozřejmě na ten nárůst jako takový. Tak, vidíme, že se mi to tam krásně šálo, už tam mám otevřenou tu buy pozici. Tím pádem se mi smazaly ty targety, které jsme tady měl a smazaly se veškeré ty čekající pokyny. A v tenhle okamžik máme průraz pomaličku a ten trh, nebo respektive ty obchody, jak vidíte, tak jsou všechny bez target profitu a bez stoplosů. Počkáme, co ten trh udělá. Teď je možná čas na vaše dotazy či přání. Určitě teďko klidně pište. Máme tam přece jen ten hedge, takže teď vlastně budu vyčkávat, co ten trh udělá, jestli opravdu tady třeba nějakým způsobem se neodrazí. Nechtěl by zpátky směrem dolů.
tu buy pozici, která se mi to, tam otevřela, tak bych případně ručně zavíral. Tím by se mi posunul ten target a musel bych potom spíše asi prudčeji reagovat v momentě, kdyby dorazil do této zóny. Tak, jsme si tady šáli u toho minigapu. Si podíváme na M15, tak vidíme, že ten trh vlastně stojí. Vlastně nám to tady stojí. Za celý dnešní open, za tu hodinku, tam máme pohyb 36 bodů, což je velmi, velmi málo. Necháme tady tu zahedžovanou pozici. Pojďme se podívat, tady se nám skončil ten support. Můžeme si tady nakreslit. Povedlo. Tuhle tu zónu na tom Nasdaqu a můžeme si zkusit ukázat, když právě ten trh není volatilní, jak je občas zajímavé obchodovat to, co vlastně není vůbec volatilní a to, co se dá velmi klidněji číst. Tak tady to mám velmi... Takhle. Otevřeme si robota, nastavíme si tam velikost lotu, máme tam korunový účet, takže si nastavíme hodnotu dolaru. Po 15 bodech maximálně. To necháme, tak je to přidáme 300. Anebo tady necháme tu stovku. Tady dáme 300. Vypneme dlouhou automatické obchodování. Vypneme si vzdálenosti od TP. Tak v tenhle moment jsem si pustil robota na Nasdaqu, aby případně mohl obchodovat i Nasdaq. Tak já jsem to prošvihnul, teďko tady teda ten odraz dolů, škoda. Uvidíme, co nám teďku udělá teď. Aktuálně bych se spíš přimlouval tomu, že potom, co jsme tady byli dole, tak ten trh by se nám tady mohl odrazit a zpátky zkoušet ten buy. Takže bych zavřel teď ten zisk na té short pozici. Tak vidíme, že jsem ho zavřel. Vidíme, že vlastně tady mám target profit s tím break-evenem. To by znamenalo, že bych musel, nebo že ten trh by musel prorazit tuhletu zónu. A vidíme, že open entry mám dole pod tímto supportem. Tam já bych si potenciálně ručně, pokud by ten trh teď rychle začal padat dolů, tak bych si ho potenciálně ručně otevřel, abych se vyhnul nějakému jakoby ještě většímu prodlužování těch pipů. Jak můžeme vidět, tak dneska jakýkoliv krok udělám, tak mi to vůbec nevychází. To jsou ty statistiky. Na tom Nasdaqu máme taky názor nahoru. Můžeme zkusit se držet teď tady toho malého kanálu, který nám to vytvořilo. Znovu atak tady té rezistence. No, vypadá to, že 9.36 a dokonce webinář asi nestihneme ty pozice. Každopádně samozřejmě předtím, než ten webinář ukončíme, tak si sumarizujeme, co nebo jakým způsobem ta pozice tam vypadá, kde máme nastavený target a kde máme tu pozici jako takovou.
Tady se nám začíná trošičku prát, to bude zajímavé. Se podívat na M15, ten target, teď byste ho měli vidět zde, je to vlastně až po tom gapu, který ale už je vyplněný, není vyplněný celý, ale už nám to tady asi spíše se otáčí. No, ten short jsem zavřel předčasně, čekal jsem přece jenom, že po té, co jsme tady atakovali, to vyšší high, že se šáhne výše, na druhou stranu musíme brát v úvahu tu volatiliku, že to je nějakých 24 bodů, což v takhle úzkým range samozřejmě je těžší identifikovat ty rezistence a ty supporty lépe. Vidíme, že zase trošku se vrací. Ten pohyb, o kterém tady vlastně mluvím, tak je dohromady 5,5 bodu. Z toho nikdy nic moc nevyčtete. Je důležité vlastně si uvědomit velikosti těch svíček, to je právě ta volatilita. V momentě, kdy ten trh vám neudělá třeba 40 bodů, tak vlastně nemáte jasno. Nemáte jasno ve smyslu toho, jaký má směr, jakou má chuť. Bavím se teď třeba konkrétně o tom DAXu. Samozřejmě jsou jiný trhy, tam je jiná volatilita a je vždycky důležité si právě spočítat ty svíčky jako takový. Když se na to podíváme, tady je jedna svíčka, má 11 bodů. Tady je druhá svíčka, kdybych vzal se high low, máme na nějakých 8. 8 bodů nic není, je to minuta. A pokud se budeme bavit, že se snažíme identifikovat, kdy ten trh dojde k nějakému obratu, tak opravdu svíčka o velikosti 4 bodech nic neznačí a nic vlastně jakoby, nebo je nic neříkající. A měli byste brát potaz to, že vás zajímají ty velké svíčky, ty velké hrany, abyste dokázali v tom grafu lépe číst. Což mě se dneska nedaří si uvědomit a obchodu na základě 8 bodových pohybech. Máme dobře vyznačenou, co si ale můžu pochválit, vždycky je důležitý si pochválit, máme dobře vyznačený tu rezistenci, middle point, máme dobře vyznačený ten support, teď už je to v podstatě jenom o tomto správně využít, správně načasovat a jít do toho obchodu tak, jak je potřeba. Tak, trošičku nám tady se šá dolů, to si rychle tlačítka. Zajímavý, jak se ten trh dneska chová, spíš nechová. Tak, teďko aktuálně vidím nějaký komentář, uvidíme, co nám to přinese. Klidně se ptejte opravdu. Pokud se díváte na záznam, nezapomeňte prosím vás dát like, odběr, nebo případně napsat komentáře pod ten YouTube video. Počkám si, co nám ten trh udělá tady v té spodní zóně. Tady reagovat nebudu a uvidíme, co nám udělá zde ve spodku. Podle toho případně se budu rozhodovat. Zda, když bych viděl, že opouštíme konečně tento range během dneška, já doufám, že pár hodin snad i, tak bych případně pokračoval směrem dolů. V momentě, kdy se budu courat v tomto range, tak mám tady aktuálně pouze buy pozici. V momentě, kdy ten trh mi bude se pohybovat nahoru, budu samozřejmě pro mě zajímavý sledovat, zda prorazil tuhletu rezistenci, případně jestli mi dochází k tomu targetu, zase můžu si tam vzít i třeba nějaký minimální zisk pro dnešek, protože máme tam i nějaký pravidlo ve smyslu toho třeba, že neděláme další a další obchody nebo páry, tak v tenhle moment vyčkám a potenciálně by to pro mě znamenalo dnešní hodinka bez nějakých velkých zajímavých cen nebo zisků.
Tomáš se mě ptá, když to vezmu od začátku, jak jste viděl Tomáši, tak já rovnou jsem na té M1, maximálně kouknu M1, M5 v rychlosti v rámci toho webináře, před tím webinářem, protože z jednoduchého důvodu ten pre-market mi tam stejně žádný zóny nenakreslí. Ten pre-market mi tam stejně nic jakoby důležitýho neřekne. Takže v tomhle směru, pokud je to třeba dnešek, který je takhle nic neříkající, ať to teďko vidíme na tom grafu na té M5, trochu to přiblížím, takhle by mohla vypadat vlastně M1 graf. Tady vidíme open toho dneška, vidíme tady nějaký range, nějaký high, vidíme tady nějaký low, který to vytvořilo a začal nám ten trh fungovat až opravdu po tom openu. Prorazil ten support, vytvořil nový, vrátil se zpátky k té rezistenci, tak a v ten moment vlastně pro mě jakoby i můžeme vidět to, co jsme si nakreslili v průběhu toho obchodování, ani bych to kreslil z toho předchozího dne nebo něco takového, nebo z nějaký větší periody, protože děláme pro to, aby jsme to dobře viděli, aby se nám to dobře všem četlo, tak můžeme vidět, že rezistence má dobře, middle point, který je vlastně to včerejší vyšší low a zároveň tady ta rezistence, máme to dobře zakreslený. Není, nehledám v tom žádnou vědu, nedefinuji žádný pravidla pro ty SR zóny, prostě zakreslím, kde vidím svíčky, kde vidím knoty, beru to i s knotama a jde mi o tu cenu, abych viděl, že na té ceně ten trh se nějakým způsobem pohyboval a jde mi o to, abych viděl, že když se tam pohyboval, tak se tam kdykoliv zase může začít pohybovat. To je můj cíl ty SR zóny, proč je pro mě důležité. Tak ten trh nám tady úplně umřel teďko pod tím middle pointem. Máme 9.43, blíží se nám pomalu konec, takže určitě klidně pište i další dotazy. Není zač, Tomáši. Pokud nebudou další dotazy, pojďme se věnovat všichni asi bohulibějším činnostem. Za mě aktuálně ten plán, který bychom si případně příště mohli vyhodnotit, jsme na ceně zase trošku oddálím a na té M5, aby se to všem dobře četlo, abyste viděli i to, o čem budu mluvit, abyste ten kontext chytali. Tak za mě mám nějakou rezistenci, pokud mi to překročí, mám jasně definovaný target. Mám nějaký middle point ve smyslu toho, že tady vlastně obchodovat teďka už vlastně nechci, tím, že mi končí i ten webinář 9.44, ta volatilita naopak na tom trhu bude teďko skomírat, nebude tam asi nějak výrazně zásadnější, pokud mi tam nepřijde nějaká zpráva. Pokud jsem se díval do kalendáře, viděl jsem, že tam žádná ohlášená nebyla, takže neohlášená. Případně ten trh může z těch high a z toho předchozího týdne, nebo od toho předchozího týdne, co dělal ten uptrend, tak může nějakým způsobem korigovat, takže mohlo by dojít k průrazu tohohle toho supportu. My můžeme vidět, že tady mám vlastně tu open re-entry pozici. Za mě tady někde na cenách 15 899, takže třeba 15 900, bych si to asi hlídal a případně bych si to otevřel ručně a překlápil bych ten směr směrem dolů. Ta buy pozice by vlastně zmizela, uzavřel bych ji. Ale uvidíme, co to přinese. Když ten trh by teďko šel do té modré zóny, ale neprostřelil by, tak bych to vlastně ani nemusel ručně hlídat, protože můžeme vidět, že ten pohyb teďko tady od té ceny sem nahoru je nějakých 13,5 bodů. A já mám to EAčko, mi definuje reopen, jak to letí nahoru, jak se mi to hýbe, reopen do tady té zóny 10 bodů. Takže naopak bych vlastně byl zpátky někde třeba uprostřed tohletoho supportu. To za mě dělá to EAčko, nemusím toho sedět, nemusím spočítat, nemusím vlastně dělat nic. Máme 2.45, trošičku na to letí nahoru, já tady bych si sám přál, aby tam přišla nějaká volatilita, ten trh, aby se probral a letěl třeba nahoru, nebo klidně i letí dolů, je mi to vlastně jedno, ale už někam jde, ať opustíme tyto ceny, které jsme dneska viděli už mockrát. Ale cenu 15 926, nepodívali jsme se vejš. Já ten target mám na ceně 15 948,1,
můžeme vidět, že nejsme ani na žádných zásadních kulatých číslech. Je tam velká šance, že to kulatý číslo těch 16 000, že to bude přitahovat. Proč teda bychom nebyli v tom báji? Je tam samozřejmě i velká pravděpodobnost toho v rámci těch nízkých timeframeů, že se nám to podívá třeba i na tu cenu 15 850, něco takového. Proč ne? Proč bychom tam potom neměli ten short? Ale pokud to dneska bude vypadat tak, že se budeme pohybovat v těch 30 bodech, tak opět se vracím k tézi DAX 40, volatilita skoro žádná. Ale při tom poslední dny, týdny, když si vlastně uděláme tu rekapitulaci v rámci té statistiky, o které jsem mluvil, tak my jsme na tom M1 grafu za pomocí tady toho EAčka spread od StarDealTraders.com dokázali udělat během 14 hodin, 14 webinářů, 14 dní, spíš hodin, to je ta správná informace, tak jsme dokázali udělat necelých 10% tohoto účtu čistě pouze během těch pár hodin. Což za mě je velmi zajímavý výsledek. Ta obrovská výhoda toho je, že vy jste schopni vidět to, jakým způsobem jsme to udělali. Jste schopni vidět mé dobré obchody, velmi rychlé obchody, ale i špatné obchody. V rámci těch webinářů najdete to jedna na našich stránkách a najdete to i na YouTube kanále. A to si myslím, že málo kdo dělá, nebo skoro nikdo to nedělá, co se týče té československé scény, kde to máte od A po Z kompletně na stříbrném podnose a zadarmo. Máme 9.48. Vidím, že někdo píše, pojďme se podívat teda na to, co nám napíšete, těším se. A pokud by nějakým způsobem teďko nepřišel 20-bodový pohyb nahoru, což pravděpodobně asi nepřijde podle toho, jak to vypadá, tak necháme ten dnešek být a příští týden si vyhodnotíme, jak teda ta situace po té nevolatilní hodince, jak to dopadlo, jestli se nám teda nějakým způsobem docoural k tomuhle tomu target profitu, kde bych si vzal ten celkový zisk a tu ztrátu, kterou jsem se tam teďko naschromáždil, tak bych překlopil zpátky do těch plusových hodnot a posunul to dál. Já vám děkuji, Ivane, díky, že mi tak hodnotíte, píšete na výbornou, to mě velmi těší. Karle, super, děkuji moc, píšete o Purple, že je nejlepší, tak s tím souhlasím. A přeji i vám hezký den, Vladimír mi děkuje, přeju i vám hezký den, hezký i vám den, Ivane. A píše mi tady Josef, bylo to náročné, jdu do sprchy, přeji hezký den, pod sprchu, souhlasím. Já teda pod sprchu nejdu, ještě na tu pozici mám. A ještě se mi to nějakou dobu v rámci dneška, protože mám hodně nabitý, tak asi nepovede. Což předesílám i pro ty z vás, kteří jste ještě neodešli, že dnešek bude velmi zajímavý pro mě ve smyslu toho, že vlastně nebudu schopen ty pozice editovat tolik ručně, protože nebudu mít na to čas. Mezitím, co jsem se tady vykecával, tak vidíme, že ta open reentry se mi posunula v podstatě pod tady ten support. Takže díky tomu, že tam to EAčko je, tak já už ani nebudu muset to nějakým způsobem hlídat ručně. Vrátím se tomu rozloučení, pojďme shortovat, jak to dojde na 16 000. Tomáš, jednoznačně souhlasím. Děkujeme a zdravím i vám, Radoslave. Mějte se krásně, popřeju vám hezký zbytek dne, popřeju vám hodně target profitu a těším se na vás ob týden. A hlavně nezapomeňte 6.12. 17 hodin webinář teorie v tomhletom směru, v tomhletom podání, co prakticky tady děláme. A jak případně to může zlepšit váš trading, jak to může posunout ten váš trading. Vidím tam zelenou svíčku, mějte se krásně. Hezký den, naslyšenou, na viděnou. Naschle.